Ty se mi směješ. Já se ti nesměju. Jo, ty se mi směješ. Opravdu, směju se tý historce, nesměju se tobě. Má se to tak. Já žiju jistým způsobem. A k tomu patří to, že musíš lidem kolem sebe věřit. Když o lidech nepochybuješ, když vidíš jejich nejlepší úmysly, možná je budu chtít naplnit. Ale ne vždycky to funguje hladce. Ale ve většině případů, když se tak chováš, lidi tuhle možnost využijou. Vážně tomu věřím. To je hezké, Nede. Myslíš, že jsem pitomec jako ostatní? Nemyslím, že jsi pitomec. Podle mě je to moc dobrý způsob, jak žít.